Takže, ahoj lidi, já vás vítám od dnešního videa a v dnešním videu je to slime, což je v překladu slis nebo něco takového, tady vidíte slime. Je to takhle v 2, 4, je to takhle v 5 vlastně, je to takový jakože takový prostě lahvičky a v tom je každá barva slizu, takže my si teďkon vezmeme a tady si něco tam vezmeme, takže tady je jasně normální slis, gross. Jsem se ještě rozbalovala, koukala jsem se na to, ale nevydávala jsem to ještě. Takže se na to můžeme tak asi kouknout. A to jsme teda po pořadí, takže možná nejdřív tyrkysovou. To si dáme takhle na stranu. Tady máme tak hezkou tyrkysovou, jo. A takovéhle víčko. Proč mám takovouhle grafiku? Dobrý. Dobrý, jsem to otevřela zubama a teď jen takhle, ježiš, aha, to je normální slis, úplně normální slis, počkejte, vám to trošku šoupnu. To mám totiž na selfie teči, víte, takže mi to tak hezky drží. Takže vlastně tohle. Tady to dáme do toho ještě. Tady to také tady vysypem. Jo, takže můžeme pokračovat, já jsem jenom zrovna... Takže takhle vysypám. Míš se divný. Jo, takže takhle. Je to takový jako sice menší, ale to takový hodně žblňkavý. Je to takový hodně jakože, jestli znáte úplně klasický slis, tak je to něco takového, ale je to víc jakože těch barev, takže to tam zpátky dáme. No. Ježiš. To tam asi budu muset dávat po kouskách, tyjo. No ty vado. Tak. Já se totiž na ten slis koukám přes kameru, víte, takže... Ježiši Maria. Tak, dáme tam všechno úplně. A teďka to zpátky zavřeme. A dáme to tady takhle. Nebo jako dáme to někam tady na stranu. Můžeme jít teda na další. A další máme takovej to žlutý. Takže na něj jdeme. Tady nějaká zrovna izolepa, takže se vezmu nůžky tady. Dobrý, takže tady mám takovýhle nůžky. Takový malinký, no. A v podstatě tak. A... Pane bože. Oh, dobrý, takže tady jsme to takhle stoupli. Hezky. Konečně ty jo. Tak to dáme pryč a jdeme teda na tu žlutu. Wow. Hustý. Dnes se to žblňká jako ta tyrkysová nebo modrá. Ale ta žlutá je úplně libová. Já to zkusím zaostřit. Počkejte. No, teď to vidíte, tady vidíte trošku moje světlo v obraze. To je vtipný. Ježišmar, mi to tady někam padá. Počkejte, já vám to dám ještě trošku níž. Ježiš. Světlo! Dobrý. Takže vlastně, víš, mám to na nějaký žloutlý. No, to je jedno. Takže takhle úplně. To bylo divný také natáčet. Chceš jak kolíbe. No, takže tohle máme. Takže to tam zase opět dáme zpátky. O, můj bože. No, dobře, no. Ještě tam něco takhle dáme. Je to úplně ten normální, co znáte, jak to si koupíte u Vietnamců normálně za 20 nebo za 15 korun, takový ten slis, tak je to úplně to samý. Ale jsou to různé barvy, jo, jakože třeba růžová, modrá, červená a takhle. Jo, protože další barvu budeme mít fialovou, jo. Takže byste taky měli něco jiného než furt Roblox a Star Stable, takže teď budu natáčet takovýhle ty, no, v uvozovkách kravinky. Jo. A mimochodem tady to celé balení stálo 70 korun, dnes tady mám ještě to, ale to nevadí. Teďka tady mám takovouhle fialovou, která se mi nelíbí, ale nevím, prostě si ji nechám. Jo. Tak, jsme si to šikovně nařízli. Šikovně lidi, to se dáme někam sem. A tady to... Tentokrát se budu brát jenom kousky, jo. Tady máte takhle tu fialovou.
Je to pro ty lidi, kteří si to chtějí koupit a ví, kde se to kupuje, tak aby si věděli, jak ty barvy vypadají, nebo jak prostě to nějak to. Potom zpátky dáme. A další barva je zelená. Tady. To otevřem. Dobře, otevřeme si to zase. Zase dáme někam dopryč, zase pod rovinu na hlavě. Můžeme pokračovat. Tak. To je hustá, ta zelená hrozně. Uá, tak je úplně celá zelená prostě, to je úplně libový, vidíte to? Takže to je zelená a teď tady vidím další a poslední je oranžová. Tady jako se, no to nevadí, to tam potom dám, až dokončím video. Že to mám tady ještě zelenou ruku, tady ještě. No to je jedno. Zase si vezmeme naše šikovné nůžky. Tak, ještě trošku. No, ještě. Tak. Hop. Ok, máme to. A teď oranžová je opravdu hezká, lidi. Čekaj, to ještě tak hezky zaostřím. Jo. Tam to spadlo, takže to zpátky zavřu. Tak. Ježišmarja. A to je všechno. Takže lidi, takhle vypadají všechny slizy. Takhle to tady musím držet, aby to spadlo. Tak vypadají všechny slizy, jo. Ty barvy. Já vám to ukážu jenom také ze spoda, jo? Nebuďte uražený. A také prostě vypadají úplně všechny ty kalíšky se slizama, takže jinak doufám, že se vám video líbilo. Jestli ano, budu hrozně moc ráda, jestli si dáte like, samozřejmě komentář a nejvíc budu ráda za ten odběr. A ne, prostě budu moc ráda samozřejmě za odběr. Takže takhle vypadají všechny kalíšky, doufám, že se vám video líbilo a zatím čau!